dostaneme od firmy na rok dům. Budeš první ženská na světě, o kterou se stará její vlastní barák. Co můžu dělat víc? Jestli se ten dům má o tebe starat, tě musí vidět. Mám se pozerat divně. Divně? Ty si ten dom naprogramoval i na to, aby ma obťažoval? Prosím tě, to je absurdní.